Tak jo, už já vás všichni zdravím. Jsme moc rádi, že jste dorazili až do tady takového sklepního království našeho společního. Proč říkám našeho společního, protože vlastně tenhle sklep je pro vás, pro vaše děti, pro vaše rodiče, pro vaše kamarády. Má to být takový mezigenerační, multikulturní jako místo. Momentálně je to teď uspůsobený na to, aby tady Tomáš nám mohl něco říct, tak míze nebo život. Já už jsem Tomáše slyšel, strávil jsem s ním 3 dny a 3 noci, takže jsem zvědavý, jak Tomáš je do 2 necelých hodin, takže to jsem zdravý a moc se na to těším. A jinak tady se snažíme dělat, jak jsem říkal, takový mezigenerační, propojujeme lidi, děti a seniory společně, tady tvoří různé filmečky, potom je dáváme do kina Aira. Jsou tady různé školy, které tady jezdí a tvoří animační snímečky na téma, které v nich rezonují. Třeba téma COVID, když byl, nebo válka na Ukrajině, a teď je to ekologie a klima a tak dále. A snažíme se tady dělat různé aktivity, s kterými přijdete třeba vy. Takže kdyby vás něco napadlo, aby se tady mohlo realizovat, někdo už tady vykládal, že tady chybí třeba spodní fotbal, ale někdo říkal, že tady chtěl něco jiného, tak prosím vás, s těma nápada sem k nám. Tady mám takový papír, je tady vepředu u toho občerstvení, takže kdybyste chtěli napsat si svůj e-mail, abyste nepřišli o nic, co tady sklep jako dělá pro vás, pro děti, pro prarodiče a pro všechny, tak tady se napište. Děláme i vlastně komunitní akce tady na Solidaritě, jako festival, který na chvilku čeká. Bude tady za měsíc možná další přednáška, tak abyste o to nepřišli, protože ten Facebook a Instagram někdy funguje, někdy nefunguje, sami to znáte. Takže možná ten mail je bezpečnější. Já jsem takový, mám myšlenkový ADHD, takže možná to, co jsem chtěl říct, jsem neřekl. Možná to řeknu nakonec, ale už si nebudu mluvit. Jak napadá to, že vlastně ti postava Tomáše Heidlera vlastně nám asi dost rezonuje s prostorem, který tady nějakým způsobem se snažíme vytvořit a s nějakou myšlenkou, kterou vlastně, který věříme a který věříme, že i ta komunita nějakým způsobem mohla fungovat a zdravá společnost je něco, co se nám hodně místí tohle téma a tento prostor by tomu mohl trošku napomoct. Takže děkujeme Tomáši, že to vlastně na tento prostor zavítá. Tam to funguje, jak si říká. Tak super, to je pěkná tečka. Tak to je znovu začátek. Tak Tomáš, hajzle. Dobrý den. Já mám taky myšlenkový ADHD. Taky říkám něco jiného, než chci říkat. A pak zjistím, že jsem, no... mojí obrovskou vášní je přetvářet cizí sousedy v blízkou síť tet a strejdů pro mý děti. Takže když mám možnost přijet někam, jako je to tady, kde mám pocit, že jsem jediný přespolní, že se všichni znáte. Jo, je tady někdo taky přespolní? Pár vás tady je, ale jinak mám pocit, že jste se tady vítali, jako že jsem na sousedském srazu. A říkal jsem Peťce, my žijeme v Praha Komořany, to je dole pod Modřanama. Kdo to znáte, tak víte, že to je taková jako noclehárna pražská a jedna z věcí, kterou tam trpíme, je, že nemáme komunitní prostor žádný. A já mám po dnešku pocit, že tohle je řešení, že vlastně tam jsou domy se sklepama a že my bychom mohli vlastně se pokusit získat někde nějaký sklep, tak za to děkuju. Tak to je vlastně, se raduju, že jsem tady, protože se tady jako něco děje, pro mě mýmu srdci obrovsky blízký mu, plus solidarita je moje silná hodnota. A vy se tady jmenujete Solidarita. A že jsem tady vlastně starý kamarádi, který jsem dlouho neviděl a moje sestřenice, to je prostě takový jako... A všichni jste sousedi. Takže díky. A něco malinko řeknu, co jsem si připravil, abych nabít, a aby jsme se mohli rozhodnout, jak ten čas strávíme, protože sousedský sraz se dá strávit i jinak, než že budete někoho poslouchat. Asi si tady tykáte, tak mě prosím tykejte. Moje jméno je Tomáš. Pokud vám přijdu moc tady, jak mi klidně vykejte, nebo jiný důvod. Dohodli jsme se s Danem, že přijdu s tímhletím tématem. To je taková otázka, kterou já si pokládám od roku 2005 už. Já jsem 71. ročník, kdybyste přemýšleli, 53 mi je, nebo mi bude teďka, příští týden mám narozeniny, nebo tenhle. 71. A je mi to taky vlastně jako obrovsky blízký. Mám jako, až jako fyzické prožitky.
když potkám lidi, kteří cítím, že dělají to, co mají dělat, tak mě je vlastně hrozně dobře. Mám zubařku třeba, která vlastně miluje tu svoji práci, miluje lidi, dělá to strašně dobře. Když naší Valentýně byly 2 roky a posílali nás od čerta k ďáblu někde do Motola, hrozili nám, že prostě pod narkózu půjde, aby prostě jsme vyřešili nějaký jako špatný zub, tak prostě ta naše Veronika to zvládla. Jo, nebo řidiče v autobusu, když potkám nějakýho, který jako počká na penzistu, který tam dobíhá rozjíždějící autobus nebo řekne nějaký for, tak mi to dělá prostě strašně dobře. A na druhou stranu mi je trochu blbě, když jsem s lidma, který vlastně vydělávají prachy. Místo toho, aby dělali něco, co dělat mají. Protože za ty léta mám zkušenost, že to máme všichni napsané na čele, co máme dělat, od čeho jsme tady, co je naší úlohou. A vlastně jsem z rodiny, kde se, možná jste někdo ze stejný, kde se nemohlo jen tak sedět. Moje maminka do dneška tomu říká sedět na prázdno. Vlastně běž si aspoň číst, běž si co dělat. Tak v tomhle já jsem vyrost a vlastně tíhnu k workoholismu. Práce je prostě jako mý veliký téma. Zajímá mě, proč vlastně 9 z 10 lidí, říkají výzkumy, nedělá to, co dělat mají. Prostě 9 z 10 lidí hakuje. Vydělává peníze. Myslím si, že mě ovlivnilo to, že mě vychovali babičky v těch 70. 80. letech k neplýtvání. To bylo, kdo jste to zažili, já jsem tady asi nejstarší, že jste to nikdo nezažili, ale možná to znáte z vyprávění, že vlastně ta domácnost, si vybavuju u babičky, ta neměla žádný odpad de facto, protože ten organický šel králíkům a slepicím nebo na kompost. A ten vlastně umělej a neorganický tam de facto žádný nebyl, když byl, tak se to nějak jako využilo. Pytlík od mlíka třeba byl takovej pro mě ikonický příklad z mýho dětství, který se vlastně jako 15krát třeba protočil jako odpadkový koš a takovýhle jako věci se dělali. No a pak jsem 1994 až 2001 byl zaměstnaný ve 3 nadnárodních korporacích v marketingu, kde mou úlohou bylo manipulovat lidi do toho, aby si koupili krámy, které nepotřebujou. A já se od té doby kaju a snažím se to vlastně jako napravit, protože mě to tenkrát v té době nedocházelo. Došlo mě to, že jsem vylez z toho systému, ale zase jsem zahlít věci, které normálně bych asi jako nepochopil, kdybych vlastně nebyl v tom systému. A že jsem to tam dotáhl relativně vysoko. Jak jste někdo z korporací, víte, jak se to tam pyramidálně organizuje a ty tam je ten board a pak tam je -1, -2, -3. Tak já byl ve firmě v té poslední. Dobrý den. Pojďte dál. Jde čau, vzal další soused. Já jsem z Hostěvice. Ale pro nějak našeho spolku. Jo. Kamarád. No nic. A tak nějak si prostě jako nemůžu pomoct a tomuhle tématu se věnuju. Od 2005 jsem psal nějaký sloupek do Mladé fronty, už tenkrát, představte si, už takhle dlouho. 2010 byl první rok, kde jsem se odvážil vylíst na... Já mám obrovskou paniku z mluvení před lidma totiž. Tak až 2010 jsem vylez na nějaký TEDx tady v Praze. To bylo jako poprvé. A nějak jako od té doby se s tím snažím jako žít, protože si nemůžu pomoct a furt jako před ty lidi lezu. I když teďka zjišťuju poslední 3 veřejné vystoupení, líst nemám, protože já jsem si tady stěžoval někomu, že poslední půl rok jsem v zápřahu docela jako fyzicky, jsem takový jako stržený. Zakládám zahradu, rekonstruuji byt a jsem vlastně jako unavený. Tak bych si jako nejradši sednul tady a poslouchal někoho jiného. Ale vlastně je to taky jako dobrý den. Je to hezký. 2012 jsem napsal knížku, která se takhle jmenuje, která byla o tom vlastně, jak pracujeme a jak si práci vytvořit. Z dnešního pohledu byla hrozně naivní. Spousta věcí mi tam vůbec nedocházela, především takových těch jako systémového ražení. Nechápal jsem kapitalismus tenkrát ještě příliš a myslel jsem si, že každý vlastně se můžeme rozhodnout si tu práci vytvořit a dneska vidím, že to je blbost. A legrační mi přijde, pokud se rozhodnete teda mě dál poslouchat, tak já tady mám nějaký slajdy, nějaký obrázky, připravil jsem si jich docela dost, s kterýma jsem vylejzal už v roce 2010, tak já s něma vlastně vylejzám od té doby. Lidi se tomu furt lemějí, protože ta situace je vlastně furt stejná, neli jako tristnější ještě.
což mi přijde jako zajímavý, že vlastně kolik je to 14-15 let, s něčím lezete před lidi a ono je to vlastně furt horší a horší. Takže tady mám nějaký takovýhle jako, když jsem si to připravoval, tak mě to vlastně rozespálo. A chtěl jsem to pojmout tak, že bych vzal nejdřív život, pak peníze a pak práci, s tím, že bych vždycky zkusil vysvětlit, reklamní ideál, který nám je předkládaný mainstreamovou společností ve smyslu, jak bychom měli žít, co jsou prachy, k čemu sloužej, a pak bych zhruba polovina času a poslední nebo druhá polovina času by byla o tom, jak pracujem a co s tím. A mám tady asi, nebo vám radši říkat, 66 obrázků, nějaký videa, nějakých jako fóry a otázky, jako že by to mohlo být fajn, ale můžeme si na to vyprdnout a můžeme si povídat taky, jak budete chtít. Nebo to můžu rozpovídat a uvidíme. A přál bych si, aby to bylo užitečný a potřebuju jako od těch babiček, mám jako nesmíme to proplítvat. Tak já se budu snažit, aby přestože budu mluvit o relativně banálních věcech, doufám, že vám nic nového neřeknu, že spíš pospojujeme nějaký starý věci nebo starý v novým hávu. A přál bych si, abyste odešli s nějakým broukem v hlavě, aby jsme odešli i já. A s nějakou jako chutí třeba se do něčeho pustit. A nebo s radostí, že je to dobrý. Třeba i k tomu to může posloužit. A moc bych si přál, aby nás to bavilo. Tak se nějak jako občas usmějte, nebo když vás to nebude bavit, tak navrhněte změnu, nebo řekněte fóra. A tohle říkám proto, že já mám v sobě nějaký, mě bylo 11 měsíců, když mě dali do jesliček a mám v sobě nějaký trauma, který se mi nepodařilo zaléčit. A mám pocit, když takhle mluvím před lidma a oni se jako tváří, tak jako ty hustý výrazy někdy, tak mám pocit, že mě nemají rádi a vlastně mě to jako přestane bavit a je to jako pak blbý. Tak o to takhle uměle prostě prosím. A jak jsem říkal, je toho hodně. Takže když byste měli pocit, že už toho je moc, toho monologu, tak to můžeme fakt, jako, je to připravený, takže to může skončit kdykoliv. Že tam má to sice nějaký tvár, ale můžeme to zaříznout a ten čas do 7, jestli všichni někdo potřebuje jít dřív, ale jinak jsme tady max do 7, jestli máte všichni stejnou informaci. A poslední prosba, ještě tato z toho technického ranku, moc prosím, pokuste se mi rozumět, bez potřeby se mnou souhlasit nebo nesouhlasit. To já vůbec nepotřebuju. Tak jenom to porozumění. Já občas říkám tak divné věci, že lidi mají potřebu se mnou nesouhlasit a pak často zjistíme, že si třeba vůbec nerozumíme, že si nejdřív potřebujeme porozumět, aby jsme spolu mohli souhlasit. Tak takováhle prosba. Chceš křeslo? To já bych pak na vás neviděl vzadu. Já budu stát. Nebo když skolabuju, tak mě pak zvednete. Nebo... Ne. Tak tolik k těm technickým věcem. Záchody, asi víte všichni, jsou tady vzadu. Vy jste vlastně doma. Čas tělo vidět. No, jakože kdybych... Nemáte někdo na půjčení hodinky? Nebo já jsem schopnej to. A řeknete mě potom, abych vám je neodnes. Žal, tam jsou nějaký čísla, to já nebudu... Jo, na ruce a já vám to odkoduju. Ježiši, tak to ne. Tak já se radši zeptám. Já jsem schopnej jako zapomenout na to, kolik je. Mám zasnout? Napadlo mě, jestli já bych tam zapadl nějaký světlo. Jak chcete? Jak chcete? A mně přišlo, že to, že takhle si přijdu jak v kině, možná radši bych rozsvítil. Já bych radši rozsvítil. Tak k těm technickým věcem ještě někdo něco potřebuje? Nebo všechno máme? Tak já začnu číslem, který mě před lety ohromilo. A to je to, že průměrný obyvatel západního města, tam je nějaký textík, je nejhorší něco jako říkat a pak lidem pustit jiný text. Mozek neví, co má dělat. A nevím, jak moc je to výzkum, jak moc je to odhad, jak moc to platí i na Českou republiku, protože je to ze Spojených států, ale ten výzkum říká, že průměrný obyvatel západního města je každý den terčem 4 až 10 tisíc reklamních, potažmo mediálních sdělení,
z nichž valná většina nám podsouvá konzum jako řešení našich problémů. Tohle mě vlastně ohromilo už z toho pohledu, že jsem se 8 let vlastně živil tím podsouváním těch sdělení. Za tu dobu, co to lidem vykládám, tak jsem si všiml, že to lidem přijde moc. Říkají, tady možný, 4 000, nemám televizi. Jo? Tak já si říkám, tak zkuste se projít městem, zkuste si všimnout to, čemu říkáme mediální nebo reklamní smog, jak moc toho je. A zkuste si, nebo jestli někdo má ten nainstalovaný blokátor reklam na netu, máte někdo? A víte, kolik vám to zablokuje těch tam, na některých jsou nějaký počítadla, že to jsou jako stovky, tisíce reklam, který vlastně, o kterých netušíme, který nám to vlastně jako zablokuje. A mně to přijde vlastně fascinující. Kamarádku Míšu Tomas ze studia Butterflies Hurricanes, s kterou vlastně tohleto téma sdílíme, ona přišla s termínem mattering, jako protiváhy vlastně toho dnešního manipulativního marketingu, který nám podsouvá různé tužby a potřeby, něco, co vlastně nepotřebujeme. A fascinující mě přijde, že vlastně stejně jako lidem můžete prodat krámy, který nepotřebujou, tak úplně stejně jsou nám prodávaný ideologie, životní styl, politici a dneska ve velkým i války. Bez toho, že bychom si to uvědomovali, protože tohle téma se vlastně jako nediskutuje ve společnosti. Dobrý den. Tak tím jsem chtěl začít a chtěl jsem jenom připomenout, jestli jste někdo z marketingu a možná i když nejste, tak víte, že existuje termín cílová skupina. Normální terminus technicus pro každého marketéra, reklamníka je cílová skupina. Že jako by optikou těch lidí, to znamená i mou optikou před těma mnoha lety, vlastně vy tady sedíte, já teď prostě vím, že tady sedí třeba 6 skupin a že já mířím na tyhle. A teď ta Míša, ta kamarádka, vlastně hrozně trefně jako poznamenala, že my jsme takový jako chodící terče pro ty marketéry. Že máme, představ si, každý na sobě terč a oni do nás pálejí vlastně ty různý sdělení. Valná většina podvědomně, nevědomně, nevíme o tom, s tím, že důsledkem, to je pejsek, kdybyste přemýšleli, co to je za zvuk, s tím, že se vlastně jednoho dne probudíte a něco si myslíte si, že si to myslíte vy, a ono ne. To je hezký, že jsou tu i zvířata, i děti. Ale teďka fascinující, zadívejte se, vy co jste vepředu, zadívejte se, kolik se sem vměstná lidí. To mě přijde neuvěřitelný. To je takový potenciál. To se prodávalo. No vy se, to je cílový skupin tady. Jo, máme tady je literatura zároveň. No a teď jako jste tady někdo z oboru marketing, reklama, víte možná, kdo se o to zajímáte, víte, že zaměstnávají ty nejlepší psychology, neurovědce, že vlastně jako je zatím obrovská věda, jak se nám dostat do hlav. A teď vlastně s nástupem umělé inteligence je to něco, o čem já jsem vlastně v těch 90. letech vůbec netušil. Tenkrát to byla ještě poctivá marketingová dřina. Teď vlastně se často něco zmačkne jenom a vlastně už si to myslíme, už nakupujeme a už to jako podporujem. Mám tady jednu takovou kratoučkou reklamu na Guardian, 30-sekundovou, která ukazuje vlastně, řekl bych, hlavní princip, nebo jeden z hlavních principů toho, jak reklama funguje. S dovolením pustím. A zvuk jede tady z kompu, protože jsme usoudili, že je to tak malý, že to uslyšíme, tak snad to uslyšíte. An event seen from one point of view gives one impression. Seen from another point of view, it gives quite a different impression. But it's only when you get the whole picture, you can fully understand what's going on. Chápete? Když teda slyšet, ono je to v angličtině, tak vy, co nemáte angličtinu rádi, tak se omlouvám, buď to tam jsou titulky, nebo já k tomu něco řeknu. Ale uvědomujete si to, jak často je nám vlastně v reklamě, v médiích ukázaná pouze malá výseč té celé skutečnosti. A to je podstata. Vlastně uvědomit si, že je obrovská množina skutečnosti, reality, toho, co vlastně je nám prezentováno, ale že nám ukazují jenom ten kousíček. Že
když vidíte nějakou krásnou reklamu, představte si něco, co jste viděli nedávno, tak vidíte, většinou vidíte nějaký krásný lidi, nějakou tu věc, kterou si máte koupit, nebo nějakého toho teďka politiky nám prodávají, jsou různě na těch, máte letáček ve schránce třeba, nebo je vidíte na billboardu nebo metru, když si jezdíte. Ale není zatím vlastně to, co to vlastně všechno obnáší. To, že si máme něco koupit, velmi pro většinu z nás, znamená to, že na to musíme vydělat. Na něco vydělat znamená, že velmi pravděpodobně odjedeme z domova, že budeme někde dělat velmi pravděpodobně něco, k čemu nemáme vztah, co nebude smysluplné a radostné, něco, co velmi často je i destruktivní pro další lidi. To, že nebudeme doma, znamená, že se nepoznáme s lidma okolo. To, že se nepoznáme s lidma okolo, znamená, že si nebudeme moc pomoct v ekonomice daru, v nepeněžní ekonomice, a že budeme o to víc ještě muset odjíždět, aby jsme vydělali, protože si všechno budeme muset koupit. Je tam spousta vlastně, je tam bezdomovectví, je tam chudoba, je tam osamělost, je tam ten stres, který to vlastně všechno jako přináší, to vydělávání, ty honičky, ježdění autama, to vlastně, jak sedíme tady v těch zácpách, ten automobilismus, to prostě vám reklama neukáže. Tohle dneska kamarádka Peťky byla teďka v Japonsku, tak si vyfotila takovýhle jako ikonický obrázek člověka bezdomova před Louis Vuittonem. Jestli někdo zajdete občas na Václavský náměstí ráno, tak před Komerční bankou jsou takový rošty, kde je nějaký topení a v chladných měsících tam taky, to je moje místo, které já si fotím. Tak je vždycky jako obrovský kontrast toho bohatého bankovního paláce a předtím ty chlapy na tom, na té dektuře. Tak tyhle věci vlastně jako nevidíme. Vidíme jenom tu naleštěnost. A pak velmi často ještě dochází k tomu, že ta výseč je nějak jako vyumělkovaná. Že vlastně ani ta výseč není jako normální. Že vám vlastně neukazují výseč, ale něco jako umělýho. Pustím s dovolením takovou krátkou, budete to znát, je to asi 15 let starý, 10, kampaň na DAF, na takovou tu jako skutečnou krásu, oni tenkrát říkali. Existuje v naší společnosti, teď mluvím o západní společnosti, řekněme, diskuze o tom, co s náma marketing dělá, co s náma dělá reklama, jak moc ty miliardové rozpočty, které v nás živějí, ideály vlastně toho, jak bychom měli žít, jak bychom měli smýšlet, co bychom měli považovat za správné, nesprávné, jak ono to vlastně funguje. Tak tím jsem chtěl začít, protože, jak jsem sliboval, chci vzít život a pak prachy a vždycky ukázat ten reklamní ideál a porovnat ho se skutečností. Je mi rozumět? Je tady někdo, kdo má potřebu souhlasit? Nebo nesouhlasit? Nedělejte to. Tak, reklama na život. Pojďme na ten život. Co je vlastně ideálem? Jak máme žít? O co jde vlastně v moderní konzumní společnosti? Co je nám vlastně předkládáno jako cíl života? Možná se ptám blbě. Spotřeba, ano. Čím víc peněz, tím je člověk větší, důležitější, tím víc štěstí. Být zdravý. Vlastně, když byste to zkusili nějak se pokusit to najít nějaký prvočinitele, tak zjistíte, že tím ideálem je individuální štěstí. Štěstí je vlastně jako takový to slovíčko, který máme rádi. To je to, o co usilujeme. Každý tam máme svoji nějakou jako definici a je hromada vlastně dolarů zatím vytvořit ten správný ideál toho štěstí. Ale je to štěstí moje a mých nejbližších. Jo? Jsou to, když si představíte různé reklamy a obrázky v médiích, tak velmi často vidíte tuhle tu šťastnou rodinku.
velmi často je menší ještě, než jsou tam ty starší generace. Většinou je to ta nukleární, tam tatínek, maminka, nějaký dvě děti, pejsek tam většinou pobíhá. Má nějaký, stojí u grilu třeba, nebo u bazénku, nebo má nějaký nový auto. A nebo jsou pak chlapi na kole a mají pivo a ženy jsou v nějakých jako jiných obrazech zase. Víte, o čem mluvím. Takže ideál, není to, když jdete do Afriky nebo do zemí globálního jihu, tak ten ideál je jiný, že jo. Víte, že to je prostě, ty rodiny jsou tam veliký, je tam komunitní život, žije se tam, kde se bydlí, není to o spotřebě, je to vlastně o vztazích. Tady, když potkáte člověka někde na večírku, tak první otázka je, co? Co děláš? Co děláš? Znamená, kdo jseš? Většina se představujeme, jakože já jsem lékař, já jsem právník. Můj nejbližší kamarád je z Afriky, před lety mě vlastně ohromil tím, když jsme se vlastně začali přátelit, že se mě zeptal na vztahy. A vlastně se mě vždycky ptá na vztahy a mě to vlastně furt přijde divný. Co máma? Co teta? Co strejda? Co brácha? Pojďte dál, dobrý den. Tohle je nejlepší křeslo tady. Já mám radost, že zažívám takovýhle mikroprostor s tolika lidma, kteří jsou si sousedé. Tohle je něco, po čem já toužím od narození první dcery, vlastně 2005, kdy mě došlo relativně chvíli potom, že já nemůžu vychovat zdravý děcko v nukleární rodině. Že prostě Gábor Matej, kterýmu vydáváme knihy, tenkrát vlastně to bylo to mý procitnutí, tak někde nějaký výzkum, který říká, že potřebujete 2,75 dospělého, který je přítomný, nevystresovaný, kdykoliv k dispozici tomu dítěti. A ten můj kamarád, jak jsem ho zmiňoval, papa z Afriky, tak ten vždycky říkal, potřebuješ celou vesnici na to, abys vychoval děcko. A pokud žiješ někde daleko od své pokrevní rodiny, nebo ji máš tak rozbitou, jako mám já, tak vlastně to řešení je si tu rodinu rozšířit. A z těch cizích, potenciálně cizích sousedů, si udělat síť tet a strejdů pro své děti. Takže já vlastně po tomhle toužím mnoho let. Nějak se mi to podařilo, ale tohle je jako nádherný obraz. Takže jako děkuju, se to ještě rozbrčím. Jsem jakože... Ukázal bys to na ještě jednou? Jo. Ne. Já myslím, že odsud odjedu s nějakou jako chutí se tam do něčeho. No. Když jsme šli teda... Tak co jste přišli teďka později, tak my tady teďka rozbíráme reklamu na život. ADHD myšlení, odkud jedem kam. Tak chci říct jenom, že když bychom to pitvali dál, tak já tam vidím tři takové základní elementy, tři základní subcíle. Když máte ten úbr cíl, tak to vlastně ty dílčí, když to řeknu takhle složitě, cíle, které vlastně dokážete vytáhnout z těch mediálních reklamních sdělení. Tak první věc, o kterou jde v našem systému, je úspěch. Že jo? To je něco, co je vlastně tím ultimátním cílem. Měli bychom uspět. Teď ono to může mít různý podoby podle toho, v čem se kdo pohybuje. Může to mít podobu biznisu, že prostě skupujete firmy a vyděláváte prachy. Můžete se vydat uměleckou cestou, můžete se vydat sportovní, můžete sbírat medaile, účastnit se soutěží a končit někde v nějakých žebříčcích. Může to mít různý podoby. Zajímavé je to slovíčko, nevím, jestli jste si někdy zamysleli nad tím, když odděláte U, tak máte spěch. Tady pochopíte, proč jsme v tom šíleném tempu, všichni jazyk na vestě, nic nestíháme, všichni strhaný. Když odděláte S, tak máte pech. Když odděláte P, tak máte ech. A když odděláte E, tak už máte jenom chropění. Tak bacha na úspěch. Ale jsou zatím miliardy dolarů, aby tohle bylo to, o co usilujeme. Tak cíl číslo 2, užít si to. Bav se, Amici říkají have fun, to je vlastně to nejdůležitější. Prostě netrap se, buď pozitivní, užívej si. Klasická, možná ikonická je tam, jo, Coca-Cola, takový ty jejich
prostě to jsou vždycky kámoši a teď se tam pije a někde se jako jede na vejlet. Velmi častou formou zábavy dneska je cestování, takový to loukostový eurovíkendy, prostě užij si to grilovačky, různý prostě jako blbiny. Protože jako musíme se bavit, že jo, máme na to právo. Čiho jsou tady zvuky. Cokoliv vlastně, jakákoliv zábava, která se dá prodat za peníze, tak se nám jako prostě prodává. No. A pak je tady ještě poslední věc a to je pohodlí. Ten život by měl být úspěšný, měli bychom si ho užít, měl by nás bavit, ale neměli bychom se dřít, měli bychom se zbavit té lopoty, takže ušetří čas, kup si tady pomocníka, nový robot, nová robotická sekačka, samozřejmě na pozadí šťastná rodinka tady s drinkem, že jo, žádný jako uhoněný tatínek někde prostě u kompu v kanclu, opuštěná maminka s vyplazeným jazykem, která čeká na tatínka, až se vrátí z vydělávání na hypotéku, to tam nic takového tam není, je tam prostě pohodlný život. Zkuste si všimnout, až odsaď půjdete, a zadíváte se někde v metru, v tramvaji, na netu, v televizi, kolik vlastně reklamy nám prodává nějaký tyhle ty srágory. Teď fascinující je, říká se, štěstí se dělá rukama. Nevím, jestli jste si všimli, jak moc nás, lidskou bytost, univerzálně naplňuje dělat něco rukama. Jak moc vlastně my se toho, jak si to necháme vzít vlastně těma různýma strojkama. Jak moc místo toho, aby chlapi šli třeba posekat dřevo, tak si koupí štípačku. Ty tam stojí a jo, nebo na vesnicích býval rituál, že chlapi šli sekat, teď mluvím o tom mužském světě, ženy mají samozřejmě svý, tak býval rituál, že se šla sekat tráva, chlapi jeli vedle sebe, zpívalo se a prostě bylo to něco jako těžkýho. Ale velmi naplňujícího a spojujícího. Dneska pum, a ono se tam jezdí a my vlastně chlastáme drinky, už nevíme, co chlastat, protože vlastně máme takový prázdno, že jako co teda ještě, co? Tak koukneme na sociální sítě a co? No. Tak, kde já to jsem tady? Tak, jenom chci říct, a tam ještě jsem to nezdůraznil, asi to bylo vidět, že mě to slovo ještě přijde takový jako vtipný v tom smyslu, že ta dnešní reklama, ona nebývala takhle vždycky. Podívejte se třeba na reklamu ve 20. letech minulého století, jak moc jiná byla oproti té dnešní. To je fascinující. Ten rozdíl byl v tom, že tehdejší reklama za první republiky se soustředila na vlastně na praktické vlastnosti toho produktu. Jakože pasta, která vám vyčistí zuby, kafe, který vás probudí, jo, auto, který jede rychle, drink, který vás osvěží, tak teďka prostě vlastně fast forward 100 let a je to vlastně, pokud si tohle nekoupíte, tak nebudete prostě patřit mezi lidi, když si nekoupíš tohle, budeš mi kámoše, tady prostě budeš méně cenej. Strašně moc ta dnešní reklama zneužívá vlastně naše mindráky, komplexy a ty vlastně potíže té moderní kapitalistické společnosti. Takže opakovaný klam vlastně vytváří určitý ideál, který mu pak vlastně na nevědomý úrovni velmi snadno člověk podlehne. Velmi snadno. Žijeme v materiální společnosti. To znamená, že potřebujeme mít, aby jsme mohli být. Jsou vlastně dva módy bytí, když se nad tím života, žití, když se nad tím zamyslíte. Ta podstata je tohle, člověk vlastně potřebuje být. Jenomže v této společnosti musíte mít barák, auto, správnou kabelku, správnou go follow hůl, správný školy, správný XYZ, abyste byli někým. Protože když nejste někým, tak jste, kdo vy vlastně jste? Aha. Víte co, to je někdo. Je nikdo, to je nula. Znáte tyhle ty vlastně řeči. Takže je tady hrozných věcí, které vlastně někde jsme uvěřili, že musíme mít. A to znamená, že když něco musíme mít, tak na to musíme vydělat. Když musíme vydělat, musíme odjet. Proto tam je i tato loupežnická otázka, kterou jsme si dneska položili, že přijde vlastně hrozně důležitá v kapitalismu. Občas jí položit. A tady takový příklad. Nezlobte se, že ve slovenštině. Taková vlastně jako... Jmenuje se to u nás taky tak, Albix, tato, nebo Albion, myslím, nemenují se.
myslím, že to je stejná organizace, ale ty vlastně mývaly úplně ty nejlepší billboardy. Jakože kup si vlastní bazén, nechytíš žádný jako bakterie. Kup si vlastní bazén, tam tě nekousne žralok. Kup si vlastní bazén a nemusíš se tam tlačit s ostatníma. Vlastně jako by úplně obraz toho vlastně vlastnění. Tak to ukazuju jenom jako příklad. Důležitý vlastně v té komunikaci, v tom vnímání toho, o co v životě jde, je to, aby jsme si spletli tyhle ty dvě kvality. Radost a radovánky. Vnímáte mezi tím rozdíl někdo? V čem? Radost je stav a radovánky jsou aktivita. Radost je z toho, že mám radost jako z života, že jsem. Mám rád, že žiju, že mám kolem sebe lidi, který mám rád. Asi jsem s nima nějak napojen. A jo. Radovánky jsou vlastně aktivity jako dovolená nebo jo, požitky. Jo, požitky. Radovánky, požitky, potěšení. No. Ten hlavní rozdíl je ten, že tohle je vlastně pocit, který plyne po nějakým čase, ono to chvilku trvá, z toho, že žijete správně, že žijete v souladu se svým vnitřním nastavením, jak říkal Dan, že tvoříte něco smysluplného, jste obklopený lidma, který máte rádi. Zatímco radovánky to je prostě kavčo, panák, cígo, skok s padákem, pokec s kámočkou, dovča, prostě takový to jako šup, šup, šup. Je to vlastně jako chuť a hlad, jako tužby a potřeby. A teď, když si tohle smícháte a vlastně si spletete hlad, na tom to je možná dobře vidět, když si spletete hlad s chutí, tak vlastně furt žerete najednou. Akorát na tom vám dojde, že to jako nejde. Potřeba tužba taky, že jo? Když vlastně já něco potřebuju, tak naplním tu potřebu a je to. Když mám hlad, najím se, když mám žízeň, napiju se, když mi je chladno, oblíknu se, když potřebuji obejmout, obejmu a už nemusím vlastně jako žrát pátý řízek a pít 10 litrů a objímat se 2 dny, vlastně to naplním. U tužeb je to jinak. Tužby se vlastně násobějí tím naplňováním. Hezky to je vidět na oblečení, když se kouknete doma do šatníku, kolik tam máte kousků, kolik máte bod, tak tam vidíte, že nenaplňujete své potřeby, ale tužby. Já bych mohl jako vykládat taky, mně se to tam praská ve švech, ale vlastně jako vědeme v tom všichni, nikdo není imunní, myslím, tím, jak jsme v této společnosti. A vlastně ještě o tom budu možná mluvit, ale o co prázdnějc člověk má v sobě, tak tím víc konzumuje. Tím spíš si koupí něco, co prostě, ať už je to kavčo, nebo svetřík, nebo kurz, nebo knížku, nebo vlastně jako prázdno se vlastně zaplácává konzumem. Ta podstata je taková, no, že dost často, aby mi bylo správně rozumět, tak radovánky jsou velmi důležitý, ale je potřeba správná míra těch radovánek a je potřeba, aby vlastně jsme si to nepopletli s tou radostí a aby ta radost vlastně u většiny lidí v konzumní společnosti vlastně ta radost prakticky není a smysl života je hledán v těch radovánkách. A to je pak neštěstí, protože jste vlastně v pasti vydělávání, poněvadž radovánky, ty jsou velmi často na prodej, ty mají cenovku. Radost, že jo, to, že jste vlastně se svýma dětskama, se svýma sousedama něco tvoříte, tak jako, co vám tam prodají? Že jo? Možná něco, jo? Jo, ono, to se dá. Jo, čau. Co? Jo, ono to se... jestli se k tomu dostanu, tak no. Důležitým nástrojem vlastně ještě té vlastně mediální komunikace je zneužití naší stádní podstaty. V angličtině znáte tohleto rčtění keep up with the Joneses, oni tomu říkají, udržet krok s Jonesovými. Ve smyslu, nebo vlastně ten fenomén popisuje to, že se snažíme mít to, co mají ostatní. Obzvlášť ty, ke kterým vzhlížíme. Většinou to jsou celebrity nebo nějaký vlastně jako lidi, u kterých si podvědomně přejeme být jako oni. Proto nám tolik vlastně věcí prodávají známí lidé. Všimněte si, kolik
kolikrát blbá reklama na České dráhy tam má známýho českého herce, že jo, proč tam je prostě, proč tam není nějaký obyčejný člověk. Kolik je dneska na Instagramu influencerů, který nám tam vlastně furt něco jako prodávají, furt tam rozbalují nějaký balíčky a vysvětlují nám, jak je tohleto vlastně skvělý. A to všechno stojí na zneužití týhletý vlastně naší stárnosti. Tohle bylo filmový, proč to tady mám? Filmový plakát, moc hezký filmový zpracování. Neviděli jste někdo Jonesovi? To je normálně o marketingové rodince, která se, normálně jejich zaměstnání, je to, že se nastěhují někde do nějaký noclehárny, do nějaký suburbie, do nějaký vlastně čtvrti, kde jejich cílem je prodávat různý věci. Jo? Takže otec tam má neustále nějaký nový auta, nový golfový hole, nový hodinky a různě se tam snaží infiltrovat mezi ty jako chlapy, takže se zapíše do toho golfového klubu a chodí tam na nějaký jako srazy a ty tam vždycky jako říká tohleto a teď ty hule a tohle. A teď vidíte, jak ty sousedi to začínají taky nakupovat a jak se začínají zadlužovat, jak tam pak jeden vlastně si veme život, protože už vlastně to nezvládá. Maminka ta pořádá doma nějaký takový jako party, kde prodává různý kabelky a kosmetiku a děcka u sebe na středních školách vlastně víceméně to samý. A jednou za čas přijede jejich vedoucí z té marketingové agentury a teď si tam prohlížejí ty vlastně jako výsledky prodejů u těch jednotlivých produktů a teď mají žebříček té rodiny, kdo je jako nejlepší. To, že to je prostě jednička, dvojka, trojka, čtyřka a teď jako porovnává a mají ty odměny. A jako absurdní. Doporučuju, mrkněte na to. Je to vlastně i vtipný. Když se nezamyslíte na tou podstatou, tak je to jako vtipný. Udržet krok s Jonesovými. No a důsledkem vlastně toho, že ten opakovaný klam nám vlastně vytváří tyhle ty... máme pocit, že potřeby, oni to nejsou potřeby, ale tužby, že najednou vlastně, protože vždycky je to relativní, vždycky my vlastně toužíme po tom, co mají ty ostatní, je to v nás a pokud jsme součástí materiální společnosti, tak se tomu vyhnete pouze meditativní praxí, anebo tím, že se odstěhujete do nějaký jako komunity, jinak vlastně fakt nejsme nikdo imunní. Otázka, lišíme se jenom mírou, myslím si. Tak pak důsledkem je vlastně krysí závod. Taková, znáte tu vizualizaci. Jo? Já to pustím s dovolením. Taková vlastně smyčka, kde je napsaný štěstí je za rohem, vydělej víc peněz, kup si víc věcí, štěstí je za rohem. Štěstí je za rohem, jeď. Štěstí je za rohem, pracuj tvrději. Štěstí je za rohem, vydělej víc prachu. Štěstí je za rohem, kup si víc věcí. Jedem. A vlastně, když se nad tím zamyslíte, zase promiňte tu angličtinu, ale vlastně ten život je dost nalinkovaný, když se nad tím zamyslíte, že vlastně je tam nejdřív hra, pak je škola, první láska, nějaký krátký štěstí, idealismus, práce, tady pro někoho, pro ty šťastný z nás je nějaký důchod a pak je krátká část hry a pak je smrt. Tak a samozřejmě žijeme v liberalismu, kde nejvyšší hodnotou je svoboda, takže nám je samozřejmě podsouváno, že se nás tohle netýká, že když zaberem, tak prostě můžeme být někde prostě na Bahamách a pořádně si to tam jako užívat. Tak ale myslím, že výzkumy hovoří jasně, no. No a úplně nejlíp to shrnul filmová postava Tyler Durden, který prohlásil, že chodíme do práce, která nás nebaví, aby jsme si koupili krámy, který nepotřebujeme, a proto, aby jsme se vyrovnali lidem, kterýma opovrhujeme. Kdo jste ten film viděli, tak víte, že mi tam chybí kousek toho citátu. Víte, který to je? Reklama nás nutí do toho, aby jsme chodili do práce. Vlastně tam je ten kousek, kterým já jsem začínal. Že to jako hezky ty tvůrci vystihli, hezky to jako popsali. No, tohle je jeden z těch obrázků, co ukazují asi těch 10 let. Furt se lidi jako tlemějí a vlastně je to vlastně něco, co by nás spíš mělo naštvat. A měli bychom jít do ulic a měli bychom se vlastně tomu postavit, protože tohle, co tohle je za život. Přeci. Tak. Dobrý den. Čau. Kolik je hodin teď schválně? 10 minus 6. Ježiš. Já to nějak rozpovídám a... No, to kdybych jel tímhle tempem, tak ty obrázky nestihnu, si myslím. Tak uvidíme. No,
této ADHD. Tak tolik reklama. Teďka teda, kde zjistit, jak máme žít? Já jenom ve stručnosti, v rychlosti nabít bych tři vlastně způsoby, protože ono to není zas tak složitý. První je nacejtit se na sebe, protože každý z nás jako víme, jak máme žít. Co si myslíte, že je podstatný pro život? Co jsou nějaké takové jako univerzální věci? Vztahy, smysl, harmonie, příroda, zdraví. Jako já, když se s lidma o tom bavím, tak máme jasno. Jenom jak jsme odpojení a v tempu, v hlavě, tak si to dost často neuvědomujeme a o to náchylnější jsme, vlastně lepší jsme terč, když bych použil tu terminologii. Pak mi přijde, že se můžeme hodně naučit od lidí, co jsou na okraji života. To znamená ty malinký a pak ty starý. Od dětí a od starých a myslím, že dost od umírajících. A dost často i od těch, kteří umírají předčasně. Nevím, jestli znáte Bronnie Ware, čeho před smrtí litujeme. 5 lítostí před smrtí, jenom krátká připomínka, že něco takového existuje. Tohle bylo australská zdravotní sestřička, která strávila nějaký čas mezi lidma, který předčasně, to byli mladí lidi relativně, umírali. A tohle bylo 5 věcí, kterých litovali, nebo který by si přáli, kdyby měli možnost žít ještě jinak. Žít život podle vlastních představ, tolik nehákovat, nevydělávat, vyjádřit častěji to, co cítím, zůstat v kontaktu s přáteli, nepostrácet prostě kamarády ze školy, ze střední školy, z vysoký, já nevím odkud, a dovolit si být šťastnější, jako nebejt vlastně tolik jako ve smutku. Tak a poslední je tady minimálně 2000 let stará vlastně obrovská zásobárna různých filozofických a náboženských tradic, kam se můžeme podívat. Jo. To všechno vlastně už dávno vymyšlené, jak se má žít. Jo. Buddha, Aristoteles, to jsou lidi, kteří žili před 2000 lety a vlastně to všechno popsali. Já jsem si oblíbil tenhle ten model, který jsem využil ve své knize, který říká, že dobrý život je přítomností těchto 6 kvalit. Je to něco, co známe z modrých zón, teďka to spopularizoval Netflix v dokumentu, jak se dožít 100. Viděli jste? Kdo jste neviděl, mrkněte na to, velmi inspirativní. Tak jako ukázka toho, jak žít. Jo? Že modrý zóny, kdo nevíte, jsou části na této planetě s nadstandardním výskytem stoletých lidí. A je to dost už jako prozkoumaný dneska. A pak samozřejmě my jsme z téhle části světa, tady máme křesťanství, myslíte si, že bychom dali dohromady křesťanský desatero třeba tady dneska? Kdo ho dovedete? Nebo jednodušší věc, kardinální cnosti máme v křesťanství definovaný. Vy víte, jaký to jsou? Vlastně hlavní cnosti, z kterých vycházejí všechny další. A jsou 4. Víte, který to? Nevíte? Vemte si, jako to máme to prostě v té tradici tady, ale vlastně jako neví. Já to taky nevím, tak musel jsem si to vyhledat. Moudrost, spravedlnost, mírnost a statečnost. Jsou 4 vlastně základní cnosti, z kterých pak vychází všechny ostatní. A máme to tady v té tradici. Je to něco prostě, po co bychom se mohli velmi snadno opřít. Tak tolik k tomu, jak žít. A teď přemýšlím vzhledem k tomu času. Za 5 minut 6. Potřebujete někdo pauzu? A nebo volná noha, šťastný návrat, klidně spíš než přestávka, možná taky, nevím. Možná když bude přestávka, to bude 15 minut. Ale přestávka je taky důležitá, tak já nevím. Já zkusím ty peníze, možná se pokusím stručně, ale nechci slibovat, ono to s tou mojí hlavou nejde. Co říká reklama na prachy? Co jsou prachy? Co jsou peníze? Svoboda, štěstí, symbol, úspěch. Vlastně v kapitalismu, kapitalismus, je to vlastně jako středobod. Že jo?
prachy jsou vlastně jako nejvíc. Je to nástroj uspokojování potřeb ke svobodě, prostě k poměření, kdo je má, tak ten je, kdo je nemá, není. Když se podíváte na tři hlavní úlohy nebo významy, já nevím, jak to nazvat pořádně, tak zase trošku navážu na to, na tu reklamu, na ten život, tak nejbohatší Slováci. Jo, to jsem minulý týden vnitře a použil jsem tam ten slajk, tam mám nejbohatší Slováci a slovenský bazén. A jak jsem ukazoval už vlastně u toho života, tak když je máte, tak prostě jste no, jako symbol postavení. Prostě, nevím, jak to říct jednodušejc. Žebříčky, majetek, okázalou spotřebu jsem nezmiňoval, že ne, termín okázalá spotřeba, znáte to? To je spotřeba, kdy kupujete věci, z kterých je vidět, kdo jste. To jsou takový ty Gucci tričko, Armani tričko za 25 tisíc, to je kabelka za 80, to je auto za 3 miliony, to jsou jachtičky a takový tyhle ty věci. Takže pokud vlastně se dostanete do určitého a jste odpojený a používáte ty peníze pro to, abyste se zvětšili v očích ostatních, tak pak nastupuje okázalá spotřeba jako vlastně fenomén. Pokud jste to neslyšeli nikdy, zjistěte, je to jako fascinující. Jo, proč si člověk kupuje tričko za... No má obyčejný tričko, který akorát má to správný, tu výšivku, ale ono stojí 31 tisíc třeba. Normální tričko stojí 300, 500, jako biobavlna 900, řekněme. Jo, ale prostě 35 tisíc. Proč? No, protože, ty vole, tak jako, víte, kdo já jsem? No. Co? Protože má ten člověk problém. No, to. No, nástroj svobody, s dovolením pustím krátkou reklamu na Sasku, kde ten pán vysvětlí, o co jde. Znáte se, jestli i miliardáři někdy teče do vody? Určitě. A je to moc příjemné. Já to pustím radši znova, abyste to slyšeli, protože tam ten začátek, jo, je hrozně důležitý. Ptáte se, jestli i miliardáři někdy teče do vod? Určitě. A je to moc příjemný pocit. Speciálně, když jste na místě, jako je to. Přidáte se. Už tento pátek si můžete zahrát o víc než miliardu i vy. Miliarda. Stát se miliardářem. Chodíte na poštu? Nechcete? Nechcete los? Dáte si los? Hrajeme o miliardu? A... Poslední je ideálně jediný nástroj na uspokojení našich potřeb. Neměli bychom si hlídat děti své pomocí, neměli bychom si vařit, neměli bychom si pěstovat jídlo, neměli bychom vlastně si pomáhat, protože všechno máme pohodlně, buď v supermarketu, nebo jak jste říkal online, vlastně je to všechno za peníze k dispozici, ten nejšťastnější, nejpohodlnější způsob. Tak to já vidím jako tři takový hlavní úlohy nebo cíle, nebo jak byste to nazvali, tohleto, peněz. Takhle bychom o nich prostě měli smýšlet. A teď ještě k té svobodě. Já když o tom jako dumám, tak mám obavu, že na tom malinko něco je. Mám čtyři otázky pro vás. Jak moc, a čtyři otázky, kde bych prosil o odpověď na škále 1 až 5, kde 5 je rozhodně ano. Jo? Kdo máte svobodu trávit dostatek času tvořením něčeho, co vás opravdu naplňuje? Kdo byste dal 5? Dostatek času tvořit to, co vás opravdu naplňuje. Zvedněte pořádně ruku. 3? Většina tu svobodu nemáme v tomhletom systému. Kdo máte svobodu živit se něčím, co vás opravdu naplňuje? Něčím opravdu smysluplným? To už je lepší. Ještě tohle jaký speciální sraz. Čekal bych, že to jako bude les rukou. Kdo máte svobodu trávit dostatek času se svými nejbližšími? Tak, jak potřebujete. Taky docela nadstandardně. A pozor, nejlepší v kapitalismu, kdo máte svobodu nepracovat ve smyslu vydělávání? To je nějaký nepodmíněný základní příjem, máte, ne? Ty jo. Takže bohužel ten systém je nastavený tak, aby jsme museli pracovat, aby jsme museli, jestli se k tomu dostanu, no, řeknu potom. A
Tak, jenom jsem chtěl říct, že co bylo původní úlohou peněz, možná zbytečný říkat, že pro běžný lid od samého počátku, kdy byly peníze vytvořeny, byl to vlastně fascinující a do dneška je nástroj směny. Že my se vlastně nemusíme dohadovat, pokud by tohle to byla finanční ekonomika, tak kolik vlastně já dostanu za 2 hodiny svého času třeba, jo? Nebo někdo dá husu, někdo má boty a teďka se dohadujete vlastně, co je hodnotnější, tak prachy jsou skvělý v tomhle tom, že vám vlastně to pomůže v té komunikaci. A teď, když bychom je chtěli pochopit, tak já mám pocit, že je potřeba udělat úkrok do ekonomie a podívat se malinko na ekonomii. A to bych s dovolením se tomu chtěl maličko pojmenovat. Víte, co to je ekonomie? Co to znamená? Kde se to slovo vzalo? No, už to tam bylo možná vidět. Řízení domácnosti vlastně jako původní význam. A když o tom přemýšlíte, o tom vlastně původním významu, protože dost často my jsme ten význam ztratili, často nevíme vlastně ty slova, co dneska znamenají, jak to bylo původně myšleno, otcové zakladatelé, matky zakladatelky, tak zjistíte, že to je to, co řeší, jak a kde uspokojovat potřeby a jak se dělit o zdroje. Tyhle ty dvě věci vlastně řeší ekonomie. Takhle jednoduchý to je. A teď je, myslím, že důležitý si uvědomit, že jak všude v přírodě, tak i v ekonomii existují mraky myšlenkových proudů. Akorát, že převážel jeden, jako my žijeme vlastně v době monokultury, kdy na polích vlastně je to žlutý, v lesích je to takový smrkový všechno, tak vlastně i ve společnosti máme něco, těch slov je hodně, kterýma to označujeme, volnotržní, neoklasická, neoliberální ekonomie. Vlastně je tady jeden myšlenkový proud, pár stovek starý, který vlastně převážil. A o jiných proudech, když se chcete dozvědět, tak musíte jít do takzvané alternativní ekonomie. Na různý takovýhle jako srazy za různýma alternativníma ekonomkama. Většinou to jsou ženy, taky zajímavý. Ale když si pustíte televizi, když si pustíte média a je tam nějaký ekonom, tak se vlastně jako nedozvíte o těchto těch věcech. Křivka, poptávka, nabídka, různý takový ty jako věci, kterým většina z nás nerozumí, tak to většinou vypneme nebo přepneme, protože je to šíleně náročný. Teď mimochodem říkal jsem dvě věci, že to řeší. Jak uspokojujeme potřeby, jak se dělíme o zdroje, jak odpovídá na tyhle ty dvě otázky ta naše dnešní mainstreamová ekonomie. Jak uspokojujeme potřeby? Tím, že vyděláme a pak si to koupíme? A jak se dělíme o nadbyteční zdroje? Získávají to ty nejslabší z nás? Nebo ty nejhrabivější? Nebo stáci, jsou tady různé ideologické směry zastoupeny dneska, ale úplně nejlepší metaforou, která vysvětluje nebo odpovídá na tuto otázku, je obíhaná. Taková ta, znáte tu hru, jak máte určitý počet židlí, kolem toho je určitý počet lidí a lidí je vždycky o jednoho míň než je židlí, pustí se hudba a když je hudba, tak lidi tančejí kolem židlí a když se hudba vypne, tak si mají sednout. A vždycky se oddělá jedna židle. Tak na tom vidíte, to je vlastně metafora kapitalistické společnosti, že nejvíc si urve ten vlastně s těma nejsilnějšíma loktama, ten, který má vlastně nejsilnější žaludek, který dokáže prostě urvat nejvíc. Není to tak, že bychom nejvíc vlastně dávali dětem a nebohým. Je tady spousta vlastně reklamy, která nám říká, že ano, ale skutečnost je jiná. Tak a když teda ještě podstoupíme ze zajetí toho, když to nazvu, volnotržního myšlení, ještě rozumět, tohle je takový jako složitý, tak vidíme, že existují 3 druhy ekonomiky. To mi přijde oči otevírající obrovsky. Tomu modelu se říká Dortový model, ale vlastně vidíte, že existuje to, čemu dneska říkáme ekonomika, ekonomika peněžní, kde si chodíme kupovat to, co potřebujeme za prachy. Pak je takzvaná ekonomika daru, která funguje v sousedské komunitě, která funguje mezi blízkýma lidma, v rodině, kde vlastně jsou nějaký neviditelné účty, kde jeden dává, druhý přijímá a tak nějak se jako v komunitě ví, nebo v té rodině, kdo, kdy, co a jak dál a je to jakoby vyrovnaný. Rozumíte mi? Ekonomika daru, ekonomika peněz a ekonomika přírody. A když se podíváte do historie na vývoj našeho druhu, tak si nemůžete nevšimnout, že naši předci uspokojovali své potřeby tady. Především.
pár set let nazpátek s počátkem evropské kolonizace. Dobrý den. Už jdete na konec, ne? Můžeme. Pojďte, no. Když byste vzali 100 dílků vaší ekonomiky, to znamená, kde uspokojuje ty své potřeby, jak byste to rozdělili mezi tyhle ty tři druhy ekonomik? Jak moc jste v té finanční, jak moc jste v té ekonomice daru a jak moc jste v ekonomice přírody? Dovedete si to uvědomit? Nemusíte říkat, ale zkuste se nad tím zamyslet. Může to být oči otevírající. Jedna z důležitých věcí v tématu vytvoření si práce a žití radostního života je totiž maximální ponížení té peněžní ekonomiky. A naopak maximální posílení těchto dvou. Bohužel žijeme v systému, který se snaží tyhle ty dva druhy ekonomiky vlastně zlikvidovat, aby existoval jenom ten horní. A tři druhy ekonomiky a pak jsou vlastně čtyři místa ještě, kam můžeme chodit pro uspokojení našich potřeb. S dovolením rychle. Můžeme jít na ten trh, si vlastně koupit to, co potřebujeme. Pak můžeme jít do naší rodiny, můžeme spoustu věcí si udělat v rámci rodiny lomeno sousedský komunity, vlastně s blízkýma lidma. Pak můžeme spoustu věcí, by se tomu mi nelíbilo, ale dostat od státu, to znamená zdravotnictví, školství, dopravní infrastrukturu, obranu, spousta věcí vlastně přichází neviditelně od státu. A pak je tady ještě čtvrtá doména, víte jaká? Tady je čtvrtý místo, kam můžeme chodit si pro naše potřeby. Ona tam patří, to tam patří. Můžeme tomu možná tak říkat. Ne, je tady něco, čemu se říká, je to něco, co zmizelo z mapy de facto. Když se podíváte do historie, tak naši předci, především ty venkovští, si své potřeby uspokojovali především tady. Je to cokoliv společně obstarávaného, cokoliv sdíleného. Já jsem si tady napsal pár příkladů. Mimochodem tohle je fotka z minulého týdne, naše haluška, tamhle náš pes. Je to kus louky za barákama, kam já chodím na kopřivy. Já jsem zahradník, tak teďka dělám jíchy, tak jsem si byl vlastně, je to jako společná sdílená, která bohužel se ale zastaví, protože my jsme v Komořanech, tam se všechno zastavuje. Ale tohle je příklad commons. A další typický příklady, ať už dneska nebo tradičně, jsou louky, kam si možná zase 70, 80 na malém městě, všichni měli králíky. Někdo měl nutrie, někdo měl prasata a byly různý obecní místa, kam si lidi mohli chodit nasekat trávu, třeba úplně normálně. Nebo do lesa jsme chodili si nazbírat dřevo na chatě, s čím se pak topilo. Úplně jako normálně, protože to bylo sdílený. A lesní plody klasicky patří do komon, že můžeme dneska do lesa nazbírat si tam lesní plody. Studánky, prameny, kdy vlastně nějaká komunita pečuje o společný pramen, všichni si tam můžou něco načerpat. Hezký příklad je koupaliště, rybník nebo volně přístupná řeka, volně přístupný rybník, kam můžou všichni. Půda, pastvina tradičně, to bylo to nejdůležitější, že vlastně komunita sdílela půdu, kde vlastně si každý mohl pěstovat nebo pást svý zvířata. A v online prostoru je to třeba Wikipedia nebo jakýkoliv content, jakýkoliv obsah s tagem commons, že je to vlastně jako volně k užití. Rozumíte mi? Je to něco, co de facto zmizelo z mapy. Já jsem teď v jednom takovým hezkým projektu, kde se snažíme to na tu mapu vrátit. A dlouho jsme diskutovali o tom, jak to nazvat, a zatím jsme se rozhodli nechat to v angličtině, tak jako používáme třeba slovo e-mail. Tak jsme prostě řekli, říkajme tomu commons, protože blbě se to překládá občina někdy do češtiny a není to úplně jako správný. Takže čtyři vlastně místa, kam my můžeme jít pro své potřeby. S tím, že ale žijeme v systému, který se snaží nám říct, že existuje vlastně jenom jeden. A přijde mi, že tyhle ty tři kontexty, oikonomia, dortová ekonomika a ty čtyři domény, jsou něčím, co nám může pomoct vlastně tu realitu líp zarámovat, líp ji vlastně jako pochopit, aby jsme nebyli tolik vlastně uvězněný vyděláváním na život. Tak,
Ještě tady k tomu, k těm prachům něco mám, nebo kolik je? 18.10. 18.10. Mám už jít na tu práci, nebo tam mám ještě něco k té ekonomii říct? Co chcete? K práci? Budeš tam ještě řešit otázku bydlení? Ne, nemám to specificky, nemám. Jenom, jen chci říct vlastně, možná já to zkusím rychle, samozřejmě ten, jako každý ekonomický systém sebou přináší nějaký neviditelný fenomény, takový jako systémový, o kterých vlastně nevíme, neexistuje o nich veřejná diskuze, je to ale něco, co ovlivňuje každýho z nás. Jedním z těch fenoménů je komodifikace, což je snaha zrušit tohle, tak, aby všechno bylo na prodej, tak, aby všechno bylo produktem, tak, aby jsme si nepomáhali, co se týče péče o děti a o starý, tak, aby jsme si nepěstovali jídlo, ale chodili si ho kupovat do marketu, tak, aby jsme si nevařili, ale chodili do restaurace, aby jsme si sami nemohli opravit něco, nějaký ty auta, spotřebiče, ale museli jít někde do nějakého servisu a kupovat to. Problém s komodifikací je, že zvyšuje závislost na trhu, to znamená na vydělávání. Čím víc já musím vydělávat, tím víc musím odjíždět, čím víc odjíždím, tím víc jsem v anonymitě, tím míň mám možnost fungovat v té ekonomice daru. Takže to je jedna z věcí. A takovým jako by klasickým obrazem je privatizace. Privatizace je takový jako slogan, který my máme rádi tady v postkomunistickém světě, protože jsme uvěřili, bylo nám to vlastně vysvětleno, že cokoliv veřejného vlastně nefunguje dobře, všechno by mělo mít nějakýho vlastníka, ideálně oligarchu nebo korporaci. Pak je tady globalizace, kde nám je vysvětlováno, že to je mezinárodní spolupráce, kde vlastně díky tomu máme všechny ty báječní technologie, můžeme spolupracovat napříč planetou, aby jsme vyřešili všechny ty problémy, kterým čelíme. Ve skutečnosti je to systém nadnárodních smluv a institucí, který upřednostňují velký biznis nad malým. Tak, že čím větší biznis je, tím víc dostává od států úlevy na daních, tím víc subvencí, tím víc infrastruktury, tím víc půdy, v důsledku čehož biznis velikej, nadnárodní, může měnit místo podnikání na lusknutí prstu podle toho, kde dostane lepší podmínky. Důsledkem toho je něco, čemu se říká závod ke dnu, protože státy na této planetě se předhánějí v tom, kdo dá lepší podmínky. Víte proč? Protože čím větší jsou ty velký biznesy, tím menší jsou menší, až už vlastně nejsou. A jediná možnost pro lidi obživy je nechat se zaměstnat v těch velikých. A abyste politika znovu zvolili, tak on musí zajistit lidem obživu. To znamená zaměstnanost. Mám tady hezkou ukázku. Světlo. Tak tady. Můj program ve třech bodech. Za prvé, plná zaměstnanost. Za druhé, Je to pěkný, ale z časových důvodů to ne to. Jeden hot, druhý čehý, pokud jste nevěděli, jenom připomínám. Kdy vlastně, zkuste se zadívat, jak často je ve volebních programech zaměstnanost. Jak často se politici snaží zajistit zaměstnanost, jak často tleskají těm nadnárodním korporacím, když nám tady vytvoří nějakou jako gigafaktory a nějakou jako další vlastně montovnu. A jak často se stane to, že, a to už takový PR nemá, jak často se ty různý podniky stěhují někde do Rumunska, z Rumunska pak do Indie a z Indie do Bangladéše, až vlastně se to odstěhuje, já nevím kam. No a poslední fenomén je takzvaná ekonomika prokapávání, kdy je nám podsouváno, že snížením daňový zátěže nejbohatších zbohatnou všichni. Ta teorie je zatím hezká, protože když oni nebudou muset moc platit, tak vlastně se jim rozjede biznis a nás ostatní zaměstnají. Ve skutečnosti je to nesmysl. Čím míň oni mají daňový zátěže, tím rychleji zbohatnou. Vidíte to na tom, jak se jako těch čísel teďka je hromada, jak rychle se rozevírají nůžky. Tohle to je přehled skutečných daňových zátěží u nejbohatších lidí na světě. Warren Buffett 10% platí daně a to je směs daně z příjmu, daně... Žádná celá jedna. Daně z držby majetku, daně z finančních transakcí, vlastně jako optimalizace, daňový ráje, všechny ty možné jako srandy, které tyhle ty bohatý lidi mají, v konečním důsledku de facto neplatí nic.
když se nad tím zadíváte. Což ještě zrychluje vlastně tu relativně dystopii. Tohle mě teďka zaujalo včera. Jo, tohle pan Fiala prohlašoval před 2 lety. Všichni schudneme, nepodléhejme ale panice. A teď vlastně je daňový období, že jo, období daňových přiznání, takže se začínají objevovat výsledky za loňský rok. A my vidíme, že vlastně miliardářské skupiny nikdy v historii tolik nevydělávaly jako 2023, 2022. Tyhle dva roky jsou jako rekordní, že se to jako urvalo ze řetězu jako důsledek těch jako daňových politik a neoliberálních, kdy se vlastně odstraňují různý prostě pojistky. Tak tolik vlastně k těm penězům jako něco, co vlastně nemá žádnou debatu ve společnosti, co ale obrovsky ovlivňuje každýho z nás. Jo, že se můžeme tady nakrásně bavit, jak budeme vařit marmelády a jak založíme další soukromou krásnou školku, ale vlastně ve finále, pokud nezastavíme tyhle ty neviditelné věci a pokud si nebudeme vědomi těch opakovaných klamů, tak jako nemáme šanci. A to tvrdím z pozice člověka, který tady vlastně o tom vypráví 15 let a vlastně vidím, jak je to těžší a těžší. Vlastně. Kolik lidí chce vlastně vařit marmelády a dělat něco jako příklad, jo? Dělat něco fakt smysluplného, ale vlastně pak ho doběhnou ty složenky. To, jak moc jsme chycený vlastně v těch jako bydlení, je prostě jako úbr příklad tady především v té Praze. No. Tak a teď ta práce, jestli kolik je? To je dobrý 18. čas. 18.16. Máte sílu nebo chcete někdo si odběhnout? Tohle je ten obrázek, co jsem vyndal 2010 poprvé, jsem si ho nechal nakreslit. Výzkum angažovanosti ze společnosti Gallup, je to zároveň něco, co mě změnilo život, když jsem se tohle dozvěděl, tak mě to popsalo něco, co jsem cítil do té doby, to strašné plýtvání. Ze sta zaměstnanců, metaforicky děcek na hřišti vlastně, tak jenom 16, 15 to baví. Stavějí ten hrát, jedou, těšejí se do té práce. Jo. Zhruba stejný počet. Vlastně to tak moc nebojí, že přemýšlejí, kdyby to rozbili, kdyby si co šlohli, aby si to jako přikompenzovali. Jo, to, jak je vlastně ta organizace zdírá. A pak je tady obrovský počet lidí, 70 z těch 100, který vlastně chodí do práce. Který vlastně jako vydělávají, který tam jsou z nějakého důvodu, ale ne z toho, že by tam dělali něco, co dělat mají. Strašlivý. Pak, no. Vy jste říkal, že to bude. Prosím? Z jakého to roku? Tadleta, já nevím, kdy začali s těma studiema, ale dělají VOP nějaký roky a je to furt stejný. Tenhle ten obrázek jsem si nechal nakreslit 2010 na základě 2008, ale když sledujete ty jejich, jmenuje se to Gallup Engagement Surveys, když tak si dohledejte, malinko se to zlepšilo v covidu, ten počet těch lidí, který to jako těší, ale vlastně napříč, to je taky zajímavý, napříč asi 115 zeměma, je to všude stejný. Všude vlastně, zaměstnanecky. No, pak jsem tady vždycky pouštěl, to ani nebudu pouštět takové jako jenom, nebo to pustím bez zvuku, jenom metaforicky, když by typická firma byl fotbalový manšaft, tak z 11 se gól snaží dát 4. Gól se snaží dát 4, z toho 2 vlastňáka. Takhle vlastně strašný to je. No. Dívejte tohle, jo. Chápete to? Jako až polovina lidí nevidí smysl v tom, čím tráví většinu času. Existuje fenomén práce na hovno. Slyšeli jste ten termín? V originále Bullshit Jobs, pojmenováno Davidem Graeberem se snulým. To je práce, kterou když byste zrušili, tak si toho nikdo nevšimne, nebo lidi se ještě zaradujou. Je to práce, kde není žádný vyšší smysl. Práce, která existuje prostě z jiného důvodu. Fascinující je, že, jak tady hezky poznamenal, v naší společnosti zřejmě existuje pravidlo, že čím zjevněji prospívá něčí práce jiným lidem, tím méně za ně dostanete zaplaceno. Víte, který branže jsou nejvíc honorovaný, kde lidi berou nejvíc peněz? To je hodně vysoko, ale nejvíc z posledních čísel, co já mám, tak jsou zbrojaři a tabákový průmysl. Čím větší hovno tam je, pardon, tak tím víc je to honorovaný. Logicky, protože by to nikdo nedělal.
Že jo? A taky proto, že tam jsou obrovský zisky. Že jo? Obzvlášť u zbrojařů v dobách, jako jsme dneska. Na druhou stranu, když jdete do těch skutečných prací, jako jsme viděli při covidu, bez koho bychom se neobešli, zemědělci, řidiči, lidi v obchodech, zdravotníci, zemědělci, tak vemte si, jak honorujeme je. Jo. No, do kurýru ani nechoďme. Tak děláš ještě? Pořád? Tak pracujeme vlastně šíleně. Lidská mysl funguje tak, že pokud je něco častý, vyhodnotíme tak normální, neviditelný, takže to vlastně tomu nedivíme. Blbý je, že v 6 letech nás naženou do výcvikového systému, kde máme 9 let za úkol dělat něco, k čemu nemáme vztah, kdo něco, to vymyslel někdo jiný, výměnou za známky a vidinu povýšení. Jo, 9 let odpojovacího vlastně výcviku, který nás odpojuje od našich emocí, od toho tělo ze začátku hřve, ty děti nechtějí, obzvlášť ty s ADHD, autismem, že jo, ty se hodně bránějí, teďka jakých je hodně, ale prostě my je zlomíme, narveme je tam, donutíme je dělat ty úkoly a po těch 9 letech už vlastně jsou z nás ty konformní zaměstnanci, snadno manipulovatelní konzumenti a voliči. Takže není divu, ale je to vlastně jako šílený, když se nad tím člověk zamyslí. Co s tím teda? Myslím si, že bychom si měli uvědomovat, že, nebo uvědomit, že existují vlastně dvě části života. Že existuje to, co považujeme za život, jak jsme se tady o tom bavili. Jo, vztahy, smysluplné věci, příroda, zdraví, vlastně trávit čas tak, jak opravdu ho trávit chci. A pak je něco, čemu říkáme vydělávání na život. A že život a vydělávání na život jsou dvě úplně rozdílné kvality, jestli si to uvědomujete. A jestli si uvědomujete, jak moc se většině z nás smrsk ten život, tohleto, na víkendy, ty 4 až 5 týdnů dovči a státem stanovený svátky. Jak často hrajeme takovou tu hru každý rok, kdy koukneme do kalendáře a tam zjišťujeme, jestli ty svátky spadly na všední den, a nebo na víkend. No pytle, zase je to prostě ty Vánoce blbě vyšly a ten Mistrian Hus a tohleto. Vemte si, jak vlastně jako šílený to je, že v jaký vlastně jsme věznici, jo? Složenkový, mzdový. Jo? Takže to si myslím, že je vlastně jako první věc, uvědomit si, že tohle je jako tyhle, co to je, jsme se zbláznili. A zbláznili jsme se doslova. John Maynard Keynes, nejvlivnější ekonom minulého století, před 100 lety zhruba už, prohlásil, že nám bude stačit na obživu makat jenom 3 dny v týdnu. Jenom 15 hodin vlastně by nám stačilo, aby jsme vlastně uspokojili základní potřeby. Pokud by nebyla ta manipulativní reklama, pokud by vlastně nebyl kapitalismus, tak jako dneska znám, a který se nám snaží prodat krámy, který nepotřebujeme, proto, aby jsme se vyrovnali lidem, který vlastně nemusíme. Takže bychom nemuseli. Nemuseli bychom tak hákovat. Šílený je tohleto uvědomit si, co by všichni ty lidi, co dělají v těch korporacích, v těch middle managementech a různý jako ty reklamy, marketing, finanční poradenství. Představte si, kdyby tyhle ty lidi vyvíjeli lék na rakovinu, kdyby řešili ochranu přírody, kdyby pečovali o starý, osamělý lidi, kdyby pečovali o děti, kdyby všechny ty problémy, které máme, já si myslím, že tam nic nebylo takového. Kolik tam je prostě toho promarněného talentu. Pak mi přijde tohle důležitý. Bavili jsme se s Danem a s Peťkou, jak vlastně lidi typu Dana a Peťky, který vlastně něco organizujou, včetně mě, tak vlastně jak máte tyhle ty lidi, jak jsou strhaný. A pak kolik lidí, já nevím, jak moc jste jima obklopený, já mám hodně takových jako sousedů, který vlastně se nudějí svým způsobem, když teda jako přijedou z toho vydělávání. A teď přemýšlejí, jestli by teda jako jeli na kolo, nebo jako na golf, nebo budou koukat na mobil. Jo, že vlastně každý z nás máme nějakou úlohu, pokud se jí nevěnujeme, tak to musí dělat někdo jiný. Takže je tady pár vlastně přetížených lidí a pak je tady velká masa lidí, kteří jsou vlastně znudění, což je ale zase skvělý pro cílové skupiny, protože znuděný člověk je nejlepší, co se týče možnosti jim něco prodat. Jo, když tam je nuda, tak se to dá jako... A nuda je špatně, že jo? Neměli bychom se nudit, mělo by se to jako zaplnit nějakou aktivitou.
Viděli jste někdo Sorry We Missed You? Skvělý dokument, ultradepresivní. O tom, jak prekarizovaná je dneska práce, jak vlastně v důsledku toho neregulovaného kapitalismu, v důsledku nástupu umělé inteligence, e-shopů, těch různých u nás Alza boxů, pak je tady ten fenomén gastarbeiterů, že jo, my tady máme lidi z Ukrajiny, my makáme v Německu, na Ukrajině dělají lidi, já nevím, z Rumunska, že vlastně kapitalismus, Saša Úlová napsala Hrdinové kapitalistické práce, možná jste někdo četli o tomhletom fenoménu, donáškový kapitalismus. Takže vlastně ta práce je za těch 15 let se to strašně jako zhouplo. Je to vlastně jako vlastně horší a horší. Ta práce, tak jak na ní dneska nahlížíme. Takže to téma je ještě jako palčivější. Pak je tady tohle, jsem jenom chtěl zmínit. Práce, jak ji dneska známe, jak k ní dneska přistupujeme, je obrovským zdrojem stresu. A pokud si člověk uvědomí, že jsme tím, co opakovaně děláme, tak si nemůžete nevšimnout, že jsme vystresovaní, to znamená nemocní. Jo, a jak moc by se ten život mohl změnit, kdyby jsme dělali něco, co nás baví, že bychom najednou byli pobavení, že bychom dělali něco smysluplného, tak bychom najednou byli naplnění, protože jsme tím, co děláme. Tak a v čem je problém? V tom, že ta dnešní práce je zaměstnání. Jan Bílý krásně říká, zaměstnání existuje proto, aby nás zaměstnalo natolik, že vlastně nepřijdeme na to, kdo jsme, nepřijdeme na tu naši úlohu, nepřijdeme na to, co máme dělat. A problém je teda v tom, že práce je obživa a že řešení je tím pádem v tom, že bychom měli práci osvobodit od zaměstnání. Že by jsme se neměli... Víte, jak se dneska, když se mluví o práci, tak se mluví o tom, že ji hledáme, že ji nemáme, že máme skvělou. Protože pro většinu z nás je to obživa. Ale práce je přitom cokoliv, co vede k nějakému výsledku. Cokoliv vlastně. Ideálně by to mělo být tvořivý. Tady je, vlastně jsem se pokusil o definici. Tohle je nějaká podmnožina práce, která slouží k tomu, aby jsme poplatili složenky. A tohle to je hluboká vnitřní potřeba, která pokud není naplněná, tak je tam prázdno. Když je tam prázdno, tak konzumujeme. O co míň máme v životě tvořivý práce v obklopení blízkých lidí, o to s naší cílovou skupinou jsme pro marketéry. Je mi rozumět v tomhle? Pokud byste třeba si z toho odnesli dneska jenom tohle, tak já bych byl spokojený a šel bych dom. Protože tohle mě přijde oči otevírající, že práce je obrovsky důležitá pro člověka věc. Pokud ji nemáme v tom smyslu tvorby, v obklopení blízkých lidí, tak prostě konzumujeme. Teď problém je v tom, že většina z nás hákuje a nemáme sílu pracovat ve smyslu tvorby. Možná někde večer, o víkendu, něco si uspořádáme, něco si někde jako okopem nebo do dílny, ale spousta lidí prostě tak moc hákuje, tak moc vydělává na život, že v tom životě už nemá sílu pracovat. To je vlastně jako průser a je to past. Čím víc potřebujeme nakupovat, tím víc vlastně vyděláváme, tím víc jsme v téhle pasti, tím vlastně snažší jsme terč. Vidíte tu posloupnost? Kolik je? Máte sílu ještě? 18.28. Máte sílu nebo ne? Jedu dál? Nebo? Jo? Tak vlastně... ještě jsem vlastně problém jeden... Občas chodím na Gimply, takhle, jako na střední školy a tam mi dojde. S dětskama, když mluvím, že žijeme vlastně ve společnosti, která rozděluje práci. My jsme prací, jo? První věc je, my jsme prací. Kdo seš? Já dělám tohle. Práce se dělí na dobrou a špatnou. To znamená, když máte dobrou práci, jste víc, když máte blbou práci, jste míň. Když jste právník, jste víc, když jste uklízečka, jste míň. Třeba když to takhle jako plácnu. Teď obrovský průser, který já vidím, je to, že intelektuální práce, intelektuální třeba cesta pro ty studenty, když jdeš na vejšku, tak je to lepší, než jít na nějaký řemeslo. Už bych teda mluvil vlastně o základce. Řemeslo většinou je míň než vejška. Rozumíte mi? To je důsledkem toho,
proč tolik lidí vlastně se v životě ztratí. Že jdou studovat něco, kam je natlačejí rodiče, protože jsou šikovní vlastně intelektuálně v té škole, tíhnou k něčemu jako happiness is handmade, že štěstí se dělá rukama, takže by chtěli dělat něco řemeslného, ručního, ale systém je nažené někde na nějakou vejšku a oni pak, když jim je 35, mají krizi středního věku, tak jdou zpátky vlastně jako k tomu řemeslu. Máte někoho takového? Já mám hromadu, možná jak se tomu věnuju, hromadu lidí, hromadu kamarádů, který vlastně ve 40 jdou studovat instalatéřinu, jo, nebo truhlařinu s vejkama, který vlastně někde ťukali nějaký blbosti v kanclu, vydělávali prachy a byli vlastně v tom krysím kolečku a teďka chtějí vlastně dělat almary, jo, nebo opravovat trubky někomu, protože jim došlo, že vlastně jako děti to chtěli dělat. To je, no. Teď máme ještě co s tím? Tak máme ještě sílu? Mně už to přijde dlouhý. A to neodpočívám. No vlastně, tak jo, tak vlastně na té osobní úrovni, když bych to vzal na té nesystémový, zkusím to tady jako odklikat a pak si pojďme o tom popovídat v tom jako zbytku času. Podstatou je dělat úplně jako lidskou přirozeností vlastně, dělat, co milujem, tady je to napsané na té tašce, a umět se zamilovat do toho, co dělám. Jako neměl bych dělat něco, kde není smysl, to je úplně vlastně jako blbost. Nemusí mě to nutně bavit, ale musí to být smysluplný. To je lidská podstata. Tohle vlastně náš lidi dělá lidma. Dělat smysluplnou práci. Podstatou je něco, čemu já říkám důlek, to znamená průnik toho, co člověka těší, přičem se ztrácí, co ho naplňuje, co mu jde a co někdo potřebuje. Čím více trefím do toho průniku, tím víc se dostávám do stavu, který mu psychologové říkají flow. To znamená takový stav, kdy nevím, kolik je. Je mi jedno, co si o mě myslíte. Já jsem tady trošku ve flow dneska, všimněte si, občas se jako ztratím, nevíte, kolik je vůbec, že jo? Nepotřebujete pít, jíst, vyprazňovat se, nic, prostě jste tady a teď, v tom čase. Otázka, jak moc se do tohoto stavu dostáváte. Tak, tohle jsem sem dal záměrně, poněvadž žijeme v kapitalismu, všichni jsme v nějakým vleku složenek, tak jedna z prvních věcí, o který člověk potřebuje začít přemýšlet, když přemýšlí o tom, že si chce vytvořit radostnou a smysluplnou práci, tak je potřeba se začít zabývat tím, za co já vlastně platím peníze a kolik jich vlastně potřebuju. Čím méně jich budu potřebovat, tím líp, protože tím menší je vlastně ta past, tím větší svobodu mám tvořit. Už jsme o tom mluvili, čím smysluplnější je ta činnost, tím méně honorovaná. Takže pokud jste někdo někde v nějaký korporaci, máte 200 000 měsíčně a myslíte si, že při vaření marmelád budete mít tolik, tak nebudete. Tak je potřeba to nějak jako zanalyzovat a říct si, co s tím. Tady je taková jako pomůcka, pyramida konzumu, kde nám je podsouváno, že vlastně bychom si furt měli kupovat nový krámy versus pyramida soběstačnosti, kde vlastně bychom se nejdřív měli podívat na to, co máme. Je to někde jako na netu. Já, když tak možná já ty věci můžu dát do té facebookové události potom. Tak, jinak práce může být trojí. Z toho, proč ji vlastně děláme. Pokud ji dělám pro prachy, tak nejčastěji, že mluví se vlastně o práci, většina z nás rozumí tomu, že to je prostě hákování, že to je obživa, práce. Pokud práci dělám proto, abych vystoupal po společenském žebříčku, to znamená, že mě nestačí být nějaký dělník, ale chci být předák a junior a senior a větší ředitel, menší ředitel, tak pak je pro mě práce kariérou. A pokud se napojím na sebe a dělám tu práci z nějakého vyššího smyslu, tak pak práce může být posláním. A přitom to může být jedna činnost. Znáte historku o stavitelích katedrál? Znáte, tak ta to dobře vysvětluje. Kdo neznáte, tak vlastně tři lidi staví katedrálu, ale jeden vlastně mění svět, druhý tam vlastně chce být povýšený a třetí vlastně pokládá cihly a vlastně neví proč. Ale je to jenom, vlastně mají v hlavě jiný důvod. Tohle si myslím, že je podstatný k tomuhle tématu uvědomit si, že procházíme všichni v životě těma třema fázema. Jako děcko chceme být stejný, kopírujeme rodiče staršího sourozence, v pubertě koukáme
na ostatní, snažíme se odlišit. A pak, pokud dospějem, ne všem se to povede, tak najednou jsme sebevědomí, známe svou hodnotu. Viděli jste Atreje, Sandonoricum, jak se jmenovala ta pohádka? Nekonečný příběh, jak tam procházel vlastně těma zkouškama, byly tam sfingy a ty sfingy pustili vlastně jenom člověka, který se nepřeceňuje a nepodceňuje. To znamená, že zná svou cenu. Tak to je vlastně tato fáze. Video? Mám ještě pustit video? Znáte to nebo? Jeden ze sociálních experimentů, kterých je mnoho na internetu, tenhle ten je o tom, že tahle paní přišla do ordinace k očaři, kde jsou další pacienti, kteří jsou ale herci, kteří jsou domluvení, že si na tam vždycky něco pípne, že si na pípnutí stoupnou. A teď se zjišťuje, jestli ta paní si začne stoupat. Zkuste se na to mrknout. To musím zesílit. See if this woman would stand up at the sound of this tone. Simply because everyone else is. You might be thinking you'd never go along with this. Or would you? After just three beats, and without knowing why she's doing it, this woman is now conforming perfectly to the group. What happens if we take the group away? Okay, now she's alone. The crowd is gone, and nobody is watching her except our hidden cameras. What do you think she'll do? She's now conforming to the rules of the group without them even being there. Now, watch what happens when we introduce another outsider who doesn't know the rules. Have a seat and they'll be out in just a couple minutes. Thanks so much. Pouštím to proto, že chci jenom připomenout, že jsme vysoce společenský tvor, který do velké míry to, co děláme, je ovlivněno tím, co dělá naše okolí, kulturou, jejíž jsme součástí. A ve vztahu k tomuto tématu chci jenom říct pozor na to, jakýma lidma se obklopíme, do jaký organizace vlezem, protože žijeme v takovém jako mezidobí, kde vlastně existuje mnoho hodnotových systémů. S dovolením zkusím zčernobílit dva základní, aby bylo vidět. Tohle je něco, v čem jsme všichni vyrostli, je to něco, v čem funguje stát, školní systém, zdravotnický systém, je to systém, kde lidi jsou zorganizovaní mocensky do pyramidy na nadřízené a podřízené, kde nadřízení jsou mocnější, jsou zpravidla schopnější a očekávají od podřízených poslušné vykonávání povinnosti. Základem tohoto systému je povinnost. Zajímavý podívat se v kořenu, co je za slovo, vidíte? Vina, co cítíte, když se řekne vina? Já jsem vždycky vzal od vína,
Víno možná. Je tam strach, přesně. Tam tohle to stojí hodně na strachu a stojí tenhle ten svět na základě přesvědčení, že lidi jsou líní a kdyby se nekontrolovali, kdyby neměli nadřízený, kdyby se nekoordinovali, tak by to nefungovalo. Proto se stavějí mocenské pyramidy. A povinnost se vykonává proto, že za to něco člověk dostane anebo nedostane. Jo, tohle je vlastně jako základ toho systému, z kterého jsme vzešli, který vlastně dneska ještě převládá. Když se podíváte do sousedských spolků, do rodin, do demokratických škol, do organizací, které jsou dál ve vývoji, tak vidíte, že fungují víc jako sportovní kluby, kde nejsou mocnější a bezmocní, ale kde jsou lidi vlastně, kteří se lišejí podle rolí, mají jiný role jenom, ale jsou si rovní. Demokratický školy je tady někdo, kdo znáte intimně, víte, jak fungují. Víte, že šestiletý děcko, tam má vlastně hlas šestiletýho děcka, má stejnou váhu jako člověk prostě nejseniornějšího učitele, hlas nejzkušenějšího učitele. Tenhle ten systém stojí na sebeřízení. Očekává se určitá kompetentnost od těch lidí a cílem tady je neposlušný vykonávání povinnosti, ale zodpovědné vykonávání dobrovolných závazků. Stojí to na dobrovolných vlastně závazcích, že já se vlastně znám své kompetence, vím, co potřebujeme, je tady nějaký sdílený smysl, tak se zavážu, krásný slovo, zavážem tam ten uzel a ono to platí, když je to zavázaný. Když to praskne, není to zavázaný, tak se zpravidla vracíme do hierarchie. A co může být oči otevírající, pokud to vidíte poprvé, je, že protipólem cukru a biče, tady jsme na tohle zvyklí, že jo, ve škole známky, poznámky, veřejné ponížení, ve firmách potom mzdy a různý prostě benefity a různý kraviny, tak tady jsou to takzvaný 3S, se tomu někde říká, smysl, svoboda, smysl vlastně té činnosti, smysl práce, svoboda spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak budu dělat v tom systému a možnost to dělat s lidma, s kterými jsme si blízcí, sounáležitost nebo smečka. Tak jenom chci říct, že existují tyhle ty dva systémy a že je dobrý to vnímat, poněvadž pokud vlezete sem, tak budete vstávat v té čekárně úplně jinak než tady. Bude to úplně jiný život, než jaký je tady. A asi všichni víme, jenom mi přijde, že to je občas důležitý si to pojmenovat. A problém ještě je v tom, že tady, víte, že tady lidi nejsou lidi? Víte, jak se jim tady říká? Lidské zdroje, tady jsou lidské zdroje a víte, co děláme se zdrojem? A zdroje vytěžujeme. Zdroje se mají vytěžit. Tady jde o extrakci. Tady jde o to vytěžit z lidí hodnotu, ze zaměstnanců, ze zákazníků, ve finále i z těch děcek. Tady jsou lidi. Tady je homo sapiens, tady je homo economicus. Úplně vlastně jako jiný styl života. Homo economicus jinak je termín, který, pokud jste studovali někde ekonomii, tak je to terminus technicus. To je něco, co se učí mainstreamoví ekonomové. Učí se věřit, že člověk je sobecký, na sebe zaměřený druh, jehož smyslem života je maximalizovat užitek pro sebe. To znamená, že pokud v tohle uvěříte, tak věříte, že existuje konkurence. Konkurence je nejlepší, co může být. Privatizace je nejlepší nástroj. Věříte všem těm blbostem, v kterých dneska žijem. Takže když to zkoumáte, zjistíte, že vlastně ukořené je víra v lidskou podstatu. Kde tenhle ten svět se od tohohle liší v tom, že věříme v to, že jsme homo sapiens a nejvyšší hodnotou homo sapiens je solidarita. Takže tady jsme doma. No. No a tady ještě jdem si povídat, nebo ještě tady mám... Já můžu tady asi vyprávět, mám pocit, tak jako když to pozoruju ještě do 8. Pár nějakých návodných otázek a technik chcete, nebo už, jo? Tak jenom doteďka jsem se snažil říct teda, že tady je nějaká reklama na život, reklama na prachy, což nás nevědomě někam směruje, dostává nás to do nějaký složenkový pasti, v důsledku který musíme pracovat, jak pracujeme tak, že jsme zaměstnaní a proto vlastně nemáme možnost pracovat v původním významu toho slova. To znamená, že máme prázdno a o co prázdnějc máme, o to větší terče pro marketéry na nás vlastně jsou. Je to vlastně taková jako Matrix. Matrix je vlastně krásný film, první díl, to doporučuji znova se na to podívat a pak zase znova, protože ono to tam je. A s umělou inteligencí to bude ještě vlastně jako pravdivější, bych řekl, ten příběh.
Tak, ta poslední část je teda o tom, pokud by někdo chtěl vlastně se živit vařením marmelád, jo, něčím fakt jako srdci blízkým, tak co může pomoct? Mám tady 4 otázky a 4 takové jako techniky, tak jenom to rychle odklikám. Co děláte tak rádi, že byste to dělali i zadarmo? Je velmi důležitá otázka, kterou všichni asi bychom si měli jednou za čas položit, protože pokud tam jsou ty prachy, o co víc tam jsou, o to míň já vlastně vidím, to spektrum toho, co bych dělat chtěl, protože se musíme uživit a tohleto starost, a tohleto starost. Jaký procento dne trávíte děláním toho, co vás opravdu pohlcuje? Je to trošku o tom flow. Tušíte, jak moc? To, co děláte, vlastně to, jak žijete ten život, jak moc vás váš život těší. Samozřejmě, život je někdy nahoře, někdy je dole, jde o nějaký dlouhodobý pohled, někdy jsou v těžký období, člověk bude, jak se říká, držkou zemi a musí to nějak jako přežít, ale dlouhodobě je tohle velmi důležitá otázka. Tohle je možná jedna z nejpodstatnějších. Máte každý den příležitost dělat to, v čem jste nejlepší? Na škále 1 až 5, kdo rozhodně ano? 1, 2, 3. Zkuste to vnímat u sebe. To vyžaduje nutnost uvědomit si, v čem jsem dobrý, samozřejmě. A pak mám tu možnost a pak dělám to. Když jsem vzal nůž, taky 10 let, 15 let používám metafora nože, jo, mi přijde skvělá. Totiž je tam hrozně hezky vidět úloha nože. Proč máme nože? K čemu jsou? Řezání, krájení, takovýhle nožík, že jo? Řezání, krájení. To je úloha nože. Jaká je vaše úloha? Je vlastně, každý máme nějakou, já jsem to tady už několikrát říkal, je ta otázka, kterou bychom si měli položit. A pak je ještě hezky na tomhle vidět, když byste chtěli dosáhnout lepších výsledků, aby líp naplňoval úlohu ten nůž, co byste udělali? Nabrousili ho. Na ostří, na tupí nebo na rukojeti? Kde byste ho nabrousili? Úplně logicky na ostří. Teď si vemte, jak moc vy brousíte svý ostří, jak moc celý ten výcvikový školní systém brousíme tady to madlo, aby to bylo hezky obroušený, stejně tak jako tady, jak brousíme to tupí. Vemte si, kolik let. Mám 2 dcery, jedna je ve třeťáku na gymplu, jedna je v osmičce. Ve třeťáku na gymplu furt má ještě češtinu. Pořád vlastně 9 plus, pořád se učí češtinu, furt nějaký jako blbosti. Matematika, pořád vlastně stejný kraviny. Nejlepší je, oni jsou slabí na matematiku obě dvě po nás, po rodičích. To jsem teď měl prozření z minulého týdne. Maminka moje, která všechno schovává, tak mi dala sešit z 8. třídy z matematiky. Hustě popsaný. Já tam vůbec ničemu nerozumím. Normálně vůbec nevím, co to je. Jenom jako listuju. A tenkrát jsem to asi uměl, nějak jsem ty zkoušky zvládnul. Zvládl jsem střední, zvládl jsem několik vysokých, ale vlastně nic z toho nevím, protože na to nemám buňky. Takže já byl naostřený tady, tu všude dokola, ořezaná ruka a vlastně promrhaný život, jako velký kus promrhaného života. Jenom vlastně z těch důvodů, o kterých jsem mluvil. No a tohle je vlastně jako šíleně důležitý taky, jak moc máte možnost při tom, čemu říkáme práce, trávit ten čas s opravdu blízkýma lidma. Je x výzkumů, kdy se zkoumají činnosti, z kterých se skládá pracovní den a velmi často vidíte, že cesta do práce je někde úplně dole, že to lidi jako nejmíň vlastně zajímá, nejmíň je to těší. Když je tam cesta do práce s kamarádem, rázem je to 2, 3. To jako vyskočí. Freud říkal, že potřebujete k životu 2 věci. Smysluplnou práci a blízký vztahy. Je to vlastně jako strašně důležitý. Ale protože žijeme v tom systému atomizovaným, v kterým žijeme, jsme lidskýma zdrojema, nejsme lidi, hákujeme, postupujeme v těch různých pyramidách, tak většina lidí tuto možnost nemá. A přitom je to vlastně pro nás jako to základní. Tak, to byly 4 otázky. Teďka velmi jednoduše 4 techniky. Všechny jsou popsané někde na netu, tak já to můžu pak dát do té... Když mluvím o té facebookové události, víte všichni, co to je? Vy jste vytvořili nějakou, tak já tam prostě nahraju, co k tomu mám a je to tam, ale je to něco, co jsme dělali spolu na důlku tady. Vlastně krásná věc, jenom zkusit si někde zalíst, dát si nějaký jako klidný čas
a zkusit si načrtnout ideální den, týden, měsíc, rok a ideálně i život. Protože i v životě vlastně jsou vlastně, jo, ve 20 máme jinou úlohu než v 60. A tohleto vlastně, jak dlouho to dělám s lidma, tak vždycky mě překvapí, jak složitý je vlastně pro lidi dovolit si ten život ušít na míru. Nevím, jak moc si uvědomujete, že v lednu se třeba cítíte jinak než v červenci. Já teda obrovsky. Potom v korporaci jsem si to třeba vůbec neuvědomil. Já byl tak odpojený. A víte, jak dopadlo moje odpojení? Já jsem šel vlastně jednou, jsem místo do práce šel k doktorovi. Tak vlastně jsem se já dostal z toho šíleného systému, protože vlastně tělo mě vypovědělo. A úplně jsem byl jako odpojený od sebe, od své práce, od ostatních a od přírody. No a ženský cyklus je nádherný, jinak co se týče tohohle toho, nevím, kdo to máte jak navnímaný, a to se týče i chlapů, který mají v domácnosti ženu. Vlastně se souladit krok vlastně s ženským cyklem je jako pro mě život měnící zážitek. Vnímat měsíc taky obecně, jakoby jaký vliv na nás má vlastně fáze měsíce, je obrovský. A jak moc vlastně se dá i přeuspořádat týden, nebo jakou energii já mám ráno, jakou večer. Já nevím, jak moc tohle to vnímáte, ale moje zkušenosti jsou, abych to slovo moc nenaužíval, ale oči otevírající, jak moc jsme odpojení, že to vlastně necítíme. Tak velmi doporučuju si tohle zkusit. A pobavit se o tom vlastně s nejbližšíma doma i. Jak bychom si představovali ten ideální rok, jo, že vlastně tady byli kamarádi, kteří to teď jsem pochopil tak, že si jako koupili druhý domov na Sicílii a vlastně si dovedou to zařídit tak, že vlastně dovedou vlastně žít plnohodnotně, mám pocit, v těch dvou domovech. Jako možná extrémní pro někoho příklad, ale jde to. Další technika je podívat se, a tohle je dobře popsaný, tak já to jenom zmíním, že to existuje, a dám to do té facebookové události. Podívat se na silné stránky jako na činnosti, kde hledáme činnost, na kterou se těším, která mě během té činnosti pohltí a po dokončení který vlastně mám takový ten slastný pocit. To bylo skvělý, já přemýšlím, kdy si to dám zase dál. A mám v tom výsledky. Hledáme činnost s těma čtyřma parametrama, která je vlastně směsí toho, v čem jsem dobrý, co mě naplňuje, co mě těší a co někdo potřebuje. Taky vlastně jako velmi praktický nástroj, kdy můžete přijít na to. Nevím, jestli jste si všimli, že děláte něco, co někdy vlastně se vám hodně povede a někdy to je mizerný. Všimli jste si toho u sebe? Velmi často tam může být nějaký skrytý detail, který jsme si jenom nevšimli. Tato technika pomůže ty detaily nám ukázat. A tak, aby jsme je tam dokázali pak dostat vědomně. Tak a poslední je vlastně takový rámec, a do toho už vůbec nepůjdu, jenom to prostě tam dám, toho, jak si vlastně vytvořit práci, kdy potřebujete těchto těch 7 elementů na to, aby tam byla nějaká vlastně jako udržitelnost, aby tam bylo něco, co děláte rádi, co vás pálí, co umíte a co zároveň někdo bude potřebovat, takže vám za to zaplatí. To má nějaký podmínky, to, že musíte dospět, jestli si vzpomínáte stejný jiný svůj, že člověk musí vlastně jako být tím, kým je, musí žít v souladu s tím svým vnitřním nastavením a ty věci se pak začnou dít. Tak a to je všechno. Snažil jsem se teda, když bych to měl shrnout, tohle je taková štětečka, kterou pustím, když tak na závěr, taková jako legrační. Snažil jsem se položit si otázku peníze nebo život. Myslím si, že bychom si ji měli pokládat, že by o ní měla běžet diskuze ve společnosti. Zároveň vím, že kdyby o ní běžela diskuze, tak se společnost začne hroutit, protože my začneme odmítat nošení těch cílů. Nebudeme chtít vlastně kupovat kraviny, které nepotřebujeme, proto aby jsme se vyrovnali lidem, kterýma opovrhujeme, protože nebudeme už druhýma opovrhovat, protože se napojíme na sebe. Takže je to bláhový očekávat, že bude nějaká diskuze v mainstreamu, ale na okrajích určitě. A
Snažil jsem se vysvětlit některé neviditelné síly. Říkal jsem, že to bude banální, že doufám, že neřeknu nic nového, že jsem neřekl nic nového. Že jsme jenom vlastně pojmenovali věci, které jsou jasné, akorát jsou tak časté, že nejsou vidět, protože naše mysl vyhodnotí jako normální. A já jenom doufám, že vás to bavilo. Mě to místy bavilo hodně, podle toho, jak jsem tady se ztrácel. A doufám, že něco si třeba i někdo jako odnesete odsud, že to bude k něčemu. A pustím s dovolením tu vtipnou tečku. A tady, když tak je napsaný, kde se případně jako propojit se mnou. A já ještě do té facebookové události tyhle ty sliby já umím plnit. Tak já to tam zítra po zítří to tam nahraju. Tak pustím tohle a tím to končí. Dva lidi uvízli na eskalátoru, potřebujeme pomoc. Není možný. Co děláte, prču? Už není nic, co bychom mohli udělat, co? Nebojte, já to opravím. All right. That's more like it. Says you can fix it. Pouštím to proto, že většina z nás, snad všichni, občas někdy jako uvíznou a teď vykřikujeme, stěžujeme si. Někdy stačí prostě jenom jít, udělat první krok, protože když uděláte první, musíte udělat druhý. Tak mi to přišlo jako vtipný.